Bohužel předevčírem se stalo to, že jsem s tím byl, ne s tím, ale s dácí byl tak jako někde a když jsem měl zpátky, někde jsem se zastavil, tak jsem zjistil, že mi z toho teče voda. Nebo teda chladící kapalina, přesně řečeno. Ale netekla zase tak rychle, spíš tak jako kapala. Takže jsem povolil víčko na expanzní nádrži, aby se systém netlakoval, neteklo to moc rychle. A ještě jsem jako dojel těch, nevím, 20, 25 km v pohodě. A včera na to nebyl čas a dneska musíme. Dneska s tím musíme něco udělat, protože mi došly auta. Stříbrná felda, bez technický. Červená felda, rozebraná. Peugeot, nabouranej. No a zdáci je teče voda. Takže je nejvyšší čas s tím něco udělat. Dáci upravíme určitě a pak nás čeká ta technická a pak musíme pokračovat i na té červené feldě přece, na té červené, kterou už tady mám rozesranou takhle 3 týdny. Nebo tak nějak. No. Tak já jdu pro ní a přijedem si s tím sem před dílnu a skočíme pod to šipku. No, Dáša hír, já se vám to pokusím tady ze zhora ukázat, jestli tam bude vidět. Jo, je to vidět. Je to tamhle ten bílej nátrubek, který vychází vlastně z bloku motoru. Je do něj jenom jakoby... pardon. Je do toho bloku jenom zastrčený a držíte na tom jednom velkým šroubu, který je bohužel, myslím, na Torx. Tak a jde od toho tahle ta tlustá hadice jedna. Tak přesně v tom místě, kde to je zastrčený do toho bloku, tak odsaď teče voda. Takže je to úplně ideální. Přístup hroznej, ze zhora hroznej, ze spoda hroznej. Navíc je to navťák, že je to celý takový omaštlaný to auto, omaštěný, takže jestli tam narou ruce, tak to budu vypadat hrozně. Ale nic jiného nezbývá, takže musíme teď vypustit zbytek vody. A jestli jste si všimli, ten nátrubek je tam ještě originál, protože ta tlustá černá hadice, co z toho vede, tak má ještě originál svorku, tu lisovací, nerozebírací, takže to je ještě původní. Ale zase no, myslím si, že kdyby to nebyl plastový díl a byl tam hliníkový nátrubek, tak se tohle nestane. Tak uvidíme. Otázkou je, jestli nátrubek v prdeli je vyhřátej, anebo jestli jenom umřel nějaký ten okroužek, nebo nějaký těsnění, co tam je. Tak já to zase přepnu na časozběr a nějakým způsobem to zkusím vyprasit, ale to bude asi hrozný. Hrozný to bude. No, tak jsme to vyndali. Tady ten nátrubek, který je tady takhle hrozně okousaný. Už i tadyhle, tou teplotou, jak to někdo vařil, tak se to zúžilo, což by tak nevadilo, ale tohle to se ulomilo. Tadyhle je zbytek. Ten jsem vylovil tam z té vrtule, protože tohle to jakoby zapadá do karteru motoru, ale přímo do čerpadla, jo? Takže tadyhle takhle vlastně už se otáčí kolem toho vrtule, takže tohle to jde na střed té vrtule. A ta je hned zatím, že tohle to už bylo jakoby v té vrtuli, ale povedlo se mi to vylovit. Tohle to podle toho vorezlího, to sem patří takhle nějak. No, tadyhle je vybrání vlastně na ten okroužek. Takže tohle je v řiti. Bohužel to není renaultácký díl, ale originál Dacie.
S dílama na tyhle ty dáci, kterých je tady v republice málo, to trošku složitější, takže uvidíme, jestli to bude v republice skladem, protože jestli ne, tak to budu čekat dlouho. No, tadyhle okroužek, ten dopad takhle. Každopádně on je takový nějaký nafouknutý, celý, spálený. No, jak je to s dílama na dáci, přesně to bychom si taky někdy mohli říct. A tady jsou tyhle ty hezký svorky. Ty tadyhle takhle drží na tom zoubku. Takže tohle to se takhle zacvakne jakoby pod to. Jo. A pak se to tady zmáčkne a tím je to zalisovaný. Jako šikovný je to, protože se to hrozně dobře rozebírá. Takže to nadzvednete, on se to takhle vycvakne a vyjede to. Pěkné. A dvakrát to použít nepůjde. Tady bych tohle chtěl srovnat. Kdybych to pak mohl zase jako zamáčknout, tak by se to stejně zlomilo asi. No, tak to je zdá se zatím vše, takže pokračovat budem, až budou díly. Tak, pa. Pa. My pokračujeme po krátké prodlevě, teda časové, u mě, u vás, vlastně po žádné prodlevě. Vy to máte určitě v jednom videu, protože jsem šikovnej a takhle jsem to sestřihal. Dacia s tímhle dílem, který jsem vám ukazoval, ten nátrubek, je to trošku složitější. Místní dodavatel ND na Dacii ho nemá a snaží se ho sehnat v Rumunsku, tak doufám, že uspěje. Já jsem musel nadiktovat ta čísla, která na tom jsou, a ono je jich tam hodně. Tadyhle je znak Dacia, tadyhle je číslo a takhle, když se to otočí z druhé strany, tak tady jsou další dvě čísla. Takže budeme doufat, že se mu to povede, ale nicméně já potřebuju jezdit s Dacií, s naším kindernákladňákem. Takže já jsem zašel do obchodu, kde prodávají ložiska a těsnění. Koupil jsem tyto dva okroužky. Tadyhle síla toho materiálu je stejná, když se nepamatuju kolik, 4 mm, 4,5 mm, nevím. Každej, myslím, že jsou tam 2 mm rozdíl, že tam je v těch kroužkách ve velikosti. A ten menší, když tam takhle našpuntujeme, tak tam drží docela dobře. Ale protože to nemá tadyhle tu druhou část, aby to z toho nemohlo sjet, tak uděláme to, že tadyhle to odmastíme, tadyhle to taky odmastíme a na silikon to na to přilepíme. Takhle přilepíme. A až to bude přilepené, nikoli zaschlé, jenom prostě to tam namatlám, dám tam tu krásnou děuru do toho čerpadla a máznu trošku vazelínkou pro změnu. A celý se to tam pokusím natlačit, což nebude úplně jednoduché, protože tohleto těsnění, tyhle ty okroužky jsou dost tvrdý. Oproti tomu původnímu, který je opravdu měkký. To připadá jako nějaký silikon nebo nějaká měkčená guma. Takže vlastně musím říct, že nejsem jistý, zda to tam vůbec dostanu do toho libového otvoru. Což je vlastně věta, kterou žádný chlap nechce říct. Ani nechce slyšet. Takže ano, až takhle velkým problémem tady stojíme, musíme to tam dostat. Takže já to očistím, máznu a zkusíme to tam naprat. To asi vidět nemusíte. To, jak tady matlám hadrem potrubí a těsnění, vidět nepotřebujete, a to, jak to tam budu spát, taky ne, protože za prvý tam v tom motoru stejně byste nic neviděli a za druhý byste akorát museli poslouchat, jak u toho nadávám. A to taky nechcete. Někteří možná ano, ale většina ne. Tak a vy, kteří jste mě chtěli slyšet nadávat, tak jste masochisti a měli byste se na sebe zamyslet. No dobrý, konec keců. Akorát uslyšíte, jestli se to povedlo, či nikoli.
Čau. Když se bliká ta zářivka, tak to takhle otočíme. Takhle na naší dášenku. Jo. Dáša je opravená. Zatím to drží. Já jsem to včera nastartoval teda. 24 hodin jsem to nechal zaschnout zhruba, ten silikon, kterým byl přilepený ten gumový kroužek. Včera jsem to nastartoval, na volno bych jsem to tady nechal zahřát, aby se otevřel termostat. Natlakoval se celý systém a celý se to odvzdušnilo. Dolili jsme dostatečné množství nemrznoucí směsi. A dobrý, a drží. Takže Dášu v tomto ohledu považujeme za hotovou. Prozatím, než nám přijde ten nový díl, ten nátrubek. Sám jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat, než mi ho seženou. Dneska je pondělí. Tenhle týden to asi nebude nejspíš. Ovšem, při téhle opravě jsme zjistili ještě jednu věc. A k tý si můžeme něco říct. Já jsem loni, jsem to měl v diesel servisu, protože, nebo už to bylo předloni, to jsem to kupoval, protože když jsem tu Dášu koupil, tak ona dělala to, že když jste pustili nohu z plynu, tak otáčky padaly strašně pomalu. Což byl hrozně nepříjemný kvůli řazení. A vůbec to bylo jako hrozně nepohodlný na jízdu, ne že by to teď bylo pohodlný, ale už se s tím dá jezdit normálně. Takže já jsem se úplně nechtěl pouštět do čerpadla, takže jsem to dal do diesel servisu. Kluci tam říkali, že tam je nějaký šoupátko, který se tam zaseklo. Tomu já úplně nerozumím, nejsem specialista na naftový čerpadla. Nicméně mi to stálo nějakých hezkých pár tisíc, ta oprava. No a teď by to mohl být tak asi rok u té opravy, si myslím. No a při tom, co jsem sledoval, jestli mi z toho kape voda nebo nekape, když se to tady zahřálo, tak jsem zjistil, že mi kape nafta z čerpadla. Takže není to žádný fofr, tak od voka bych řekl kapka až dvě za minutu. Ale samozřejmě z toho nemám radost, protože ta nafta je mastná, takže dole je, no, tam je takovej plech pod motorem, malinký, ale je tam, ale je to zároveň jako plech navařený v takovém rámu ochranným, který má každá tahle tedácie. No ten plech je umaštěný, no to tam ještě kape jako na část motoru, takže no je to hnus, samozřejmě se na to obalí všechen humus, který to auto zvedne pod sebou, takže se tam tvoří takový nechutný bahínko. Teď si úplně nemůžu dovolit tu Dášu dát do servisu, takže nejdřív musím dodělat feldu. A teď ještě musí Dáša převést hezkých pár věcí a počítám někdy přes zimu, že bychom ji tam zase odvezli na servis, aby s tím něco udělali. Já to dělat nechci, já jim to tam chci dát, říct jim, vole, bez vole, říct jim, dělali jste to, posrali jste to, nebo nevím, jak bych to řekl, protože mi tvrdili, že měli vyndaný čerpadlo a měli ho rozebraný. Jestli to tak je, nebo není, nevím. A pravdou je, že by se to dalo poznat, když jsem si to vyzvedl z toho servisu, ale když jsem si to vyzvedl z toho servisu, tak jsem měl hrozný fofr, protože mi to auto chybělo. A auto jezdilo a jezdilo a jezdilo a já jsem popravdě ani nekoukl do toho motoru, jestli to čerpadlo je viditelně vyndavaný a nebo není. Takže nevím, nicméně samozřejmě věříme tomu servisu, takže předpokládejme, čerpadlo vyndali nějakým způsobem, částečně asi rozebrali, aby to rozhejbali a jestli to ty kucí blbě utěsnili, nebo je tam vadný to těsnění nějaký, nevím, to se určitě dozvíme od nich. A teď další věc, říkal jsem v nějakém videu už předtím, jo, ukazoval jsem vám vlastně ostřikovače, co mi přišli z AliExpressu. A říkal jsem, že to jsou koupený z Alíka na Dášu. Protože tamhle jsou ostřikovače, je vidíte? A vy je nevidíte? Aha, vy je nevidíte. No to nevadí, já vám je ukážu. A tak vám ukážu, jak to ostřikuje. Je to hrozný, proto jsem je objednával. Vlastně jako nejste schopný s tím vůbec umýt jedno okno. Když to nastavíte, aby to stříkalo dál, tak to ono to na to okno snad ani nedostříkne, takže je to hrozný. Takže já vás takhle na drátěnku vás takhle přenesu, jo. Takhle vás přenesu na drátěnku a ne, že bych vás dával na drátěnku, jenom vás tak přenáším. To je jako způsob. Rozumíte, to způsob. Tomu se tak teď říká. Přemístění kamery na drátěnku. Tak, ostřikovače už vidíte.
Já vám teď ukážu, jak to stříká, spíš nestříká, a teď si představte, jak to asi stříká, když je tady nějaký ještě jako nápor vzduchu, tak to je úplně konečná. Takže jste viděli, jaký je to výkon, ty ostřikovače, ty dneska to smahne, to je tak to zvaný bábovo léto. Takže ty ostřikovací trysky chci vyměnit na tom, ale uvidíme, jestli dalším limitem nebude to čerpadlo samotný, takže jsem na to zvědavý. V každém případě jsem zjistil, že to okno je snad víc špinavý zevnitř než zvenku teď momentálně. Takže asi nebude od věci ho trochu utřít a musíme vyndat tenhle ten plech a zkusit to vyměnit. Tak pome. Takže jsme to otevřeli, vyfoukali bordel, tadyhle to upadlý těsnění, ono to tam bylo původně jenom přilepený, s tím se asi nějak dělat nebudeme. Tadyhle ty ostřikovače teda zkusím vyměnit, ale tadyhle, jak je prostrčená hadička tím plechem přes tu gumovou průchodku, tak tam byla takhle žvejknutá hadice. Takže byl výrazně zmenšený průchod. No, uvidíme, jestli to pomůže, já si myslím teda, že ne, ale uvidíme. Teď to máme do dílny a zkusíme přehodit ty ostřikovače. A kdyby vás zajímalo naše ofukovadlo, tak to je tady nahoře. A teď se nacházíme u mě ve svařovně. Ne, samozřejmě jsme u venkovního stolu. Tak, kafe máme, to je základ. Já už jsem tady vyndal ty trysky. Já tam zkusím dát jednu a jednu. A uvidíme, jak to pofičí. Tahle je dvoutrysková, ale klasický kulatý, když to tady, to by mělo dělat široký paprsek. Tak uvidíme. Tadyhle ty jsou tam jenom nacvaknutý. Tyhle ty trysky. Tak. Má to takový čtyři ploutve, jak na to musíte zhora mačkat, úplně přiblble, a pak jednu po druhý přimáčknout k tělu té trysky. A doufat, že to půjde. Tak. Samozřejmě to těsnění pod tím je úplně na hadry od sluníčka. A tady z druhé strany je to samozřejmě špinavý. Tak, tak jestli nám tam půjde ta tryska bez vrtání, vypadá to, že jo, takže to je super. Tak, takže ji tam takhle fouknem, utáhnem lehce, bychom ji mohli ještě povotočit, šoupneme si, tohle už máme vyndaný, tak tam dáme tu druhou. Tak. Lehce utáhnem, našpuntujem hadici špinavou a tak naškuntujeme i druhou hadicí. Pak bychom to asi zastřihli, když ne, ono to drží dost. Tak. Jdem to vyzkoušet. A myslím si, že to bude prohra, jako prase. Thank you.
No. Takže tahle tryska, ta už vejš nejde. A tamhle na té druhé straně to byla jaká fontánka, že? Tak tohle je hodně zoufalý. To je hodně zoufalý. Já nechci fontánku. No, tak já jsem ještě tadyhle foukal do těch trysek hubou, řekl bych. A zjistil jsem, že tyhle cty, co mají jenom jednu, tuhle tu trysku, ale tu doširoka, tak ten otvor na tu vodu vlastně v té trysce samotný obrovský. Jako fakt veliký, podstatně větší než takhle v té dvou trysce. Takže jsem tam dal ty dvě dvoutrysky a myslím si, že je to snesitelný. Je to sice taková fontánka, ale funguje to, já vám to ukážu. Ty trysky nejsou samozřejmě seřízený, takže ještě s špendlíkem seřídím, aby mi stříkali, možná to pak i nechtem, aby mi stříkali tam, kam má, a myslím si, že dobrý. Určitě je to lepší než ty originál trysky, protože tady aspoň teče nějaký rozumný množství vody. Kdežto s těma originálama to bylo úplně hrozný. Takhle to jsou ty originály. Jo, a ten průtok vlastně tím originálem je strašně malej. A navíc je to celý plastový, tamhle ty trysky aspoň z té Číny mají, jsou kovový, mají mosazní konce. Takže to bude asi lepší. Tak jo, já to sešroubuju, nastavím a pak si to ještě ukážem. No, já bych to považoval za hotové. Viděli jste, že jsem ten dekl musel dvakrát sundat ještě, protože, nebo po tom, co jsem ho namontoval, jsem ho musel ještě jednou sundat, protože jsem si tam skřípnul hadičku, dával jsem si sice bacha, ale on je tam ten plech pod tím tak blbě, že mi to stejně skříplo, takže tlak byl podstatně horší. Teď je to dobrý, jakž tak bych to považoval za seřízený, navíc jak ty trysky z toho vykukujou vlastně z těch plastových držáků, tak jdou se řídit rukou, nemusíte k tomu mít žádný špendlík jako klasicky u normálních aut nebo u normálních trysek. Takže Číňan asi jako dobrý, takže když budu potřebovat, tak si kdykoliv můžu jednu z těch čtyř trysek trošku se řídit. Teď to stříká takhle. Tak řekl bych, že v okno, nebo na okno jde té vody. Co je? Co je tohleto? Co to je tohleto? Jsi mi zblázili stěrače? A proto, že ty vody jde na to okno víc jak jednou tolik než těch původních trysek. Ty původní čurající trysky jsou hruze strašný. Tak, další věc hotová a tím zase na nějakou dobu končíme s Dášou. Přes zimu musíme vyřešit kapající naftu. A ještě nás taky čeká zátěžák brzdovej. Nevím, jestli už jsem o tom mluvil, ale na zadní nápravě je jako na všech autech. No, na všech vlastně není, třeba Felicie ho vůbec nemá. Ale na většině autech je vzadu zátěžák. Takový zátěžový ventil, který podle zatížení zadní nápravy vlastně přidá nebo ubere tlak v zadních brzdách po sešlápnutí pedálu. A je to z toho důvodu, že když máte lehký auto a při zabrždění, aby vám nešla zadní náprava do smyku, a naopak, když máte vzadu těžký auto, tak aby to víc brzdilo vzadu. Já bych řekl, že tady je ten ventil výrazně zatuhlej, zarezlej, nevím,
protože tak úplně nefunguje. Je samozřejmě zarezlej, nebo bohužel je zarezlej v poloze, kdy ten zadek brzdí, jako když je naložený, což je trošku nebezpečný, když to jede prázdný. Takže dávám si na to bacha, ale chci ho udělat, rád bych ho udělal ještě nějak přes zimu teď, když toho ježdění bude méně zdácí, takže si po to zase budeme muset lehnout. Zkusíme ho oživit ten starý, když to nepůjde, koupíme novej. Pěkně si ho objednáme někde z Rumunska, ale on ten tom by mohl mít i tady český dodavatel. Tak jo, postupně a schutí tedy. Takže u příštího Dacia videa